Upozorňujeme, že tato epizoda se věnuje případu masové střelby na americké střední škole. Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Rodiče nezletilého střelce z amerického státu Michigan dostali 15-leté tresty. Protože doma zbraně nezajistili a ignorovali varování ze školy. Jejich syn v listopadu 2021 zastřelil ve škole 4 spolužáky a dalších 7 lidí zranil. Jennifer Crumley didn't pull the trigger that day, but she is responsible for those deaths. Zabil 4 spolužáky a soud ho poslal na doživotí za mříže. Kromě něj ale mají jít do vězení i jeho rodiče. Proč? Jak to soud zdůvodnil? A budou odteď nést rodiče za své děti v USA mnohem větší odpovědnost? Důležité otázky. Ptám se na ně Pavla Nováka, našeho zpravodaje ve Spojených státech. Opportunity knocked over and over again, louder and louder, and was ignored. Dnes je čtvrtek 11. dubna. No one answered, and these two people should have and sure didn't. Ahoj Pavle, zdravíme tě do Spojených států. Pěkný den. 10 až 15 let stráví ve vězení rodiče mladíka, který před 3 lety zastřelil 4 své spolužáky. Jak tenhle verdikt soud v Michiganu zdůvodnil? Zdůvodnil to tím, že ti rodiče zanedbávali péči o něj, a to velice dlouhodobě, že tam nešlo o to, že zpřístupnili mu zbraň, že nebyla dobře zajištěná, že zkrátka museli vědět o tom, že ji může použít, ale to byla soustava mnoha zanedbání. Dělo se to velmi dlouhou dobu a oni opravdu nevěnovali vůbec pozornost tomu, co se s tím jejich dítětem děje. A dokonce ani když na poslední chvíli byli pozvaní do školy, tak neudělali nic a přitom mohli udělat mnoho drobných zákroků, které mohly tu tragédii odvrátit, a oni to neudělali. Takže proto ten soud řekl, bude to 10 až 15 let. Normálně se v těch případech neumyslného zabití dává sazba 7 let, ale v tomto případě prokurátoři navrhovali 10 let, také to žádali i příbuzní těch 4 obětí, protože opravdu toto byl příklad hrubého zanedbání dlouhodobého, a také žádali soudkyni, aby ten trest byl exemplární. Takže neúmyslné zabití pro matku i pro otce střelce. Ty jsi zmiňoval, a já jsem to taky říkal, 10 až 15 let. Vysvětli mi prosím tě ten rozsah. To ještě není přesně dané? Je to vlastně už přesně dané, že to bude minimálně 10 let, ale v tom právním systému je to tak, že ten výrok zní 10 až 15, to znamená, že po 10 letech mohou požádat o podmínečné propuštění, a pokud ta posudková komise vyhodnotí, že třeba se dobře chovali ve vězení, tak je může propustit po 10-12 letech, ale nestráví v tom vězení víc než 15 let, pokud se tedy nedopustí v tom vězení nějakého dalšího trestného činu. Takže maximum je 15, ale až po 10 letech mohou teprve požádat o podmínečné propuštění, takže 10 let tam stráví určitě. Střelec samotný, ten už byl odsouzen loni, dostal doživotí bez možnosti tedy nějakého podmínečného propuštění. Teď jeho rodiče za to neumyslné zabití, znovu to opakuju, stalo se to už někdy v minulosti ve Spojených státech, nebo je to zcela bezprecedentní verdikt? Tohle je úplně první verdikt, kdy do vězení půjdou za čin svého nezletilého dítěte pikat i rodiče. Proto je to tak zvláštní, tak medializované, tak velmi sledované, protože to se ještě nikdy nestalo. Vlastně i to, že ten nezletilý dostal doživotní trest, to je také zvláštní, ale zkrátka podle práva státu Michigan to je možné. No a to, že tedy za to byli teď popotahovaní i jeho rodiče a byli tedy odsouzení, tak to je opravdu něco, co se ještě v dějinách americké justice nestalo. Today's historic sentencing was filled with unforgettable moments. The first parents in the United States be held criminally responsible for their child's mass shooting. Killed 4 classmates and injured 7 others. Bought their son the weapon used in the massacre, ignoring repeated warning signs of his declining mental health. To znamená, ve Spojených státech to vyvolalo velké reakce?
Celé to několik hodin přenášela televize CNN a možná nějaké další stanice, takže o to byl velký zájem, právě proto, že to zkrátka bylo něco, co se ještě nikdy nestalo, a psali o tom všechny noviny, některé měly takovéto online zpravodajství, některé to potom rozebírali, co se vlastně stalo, přenášeli celý ten příběh té rodiny Crumbleyových, takže tomu se dostalo velké mediální pozornosti. A když jsem třeba to téma nadhodil s nějakými sousedy nebo s někým, koho jsem potkal, tak ti pokyvovali hlavou a říkali, to je strašné, co se stalo. After hearing from the families of those four children, the Crumbley son gunned down. You didn't want to parent and listen to your son. You took the right away for me to be a mother. Já už jsem říkal, že ta událost se odehrála před 3 lety, kdy tehdy 15-letý střelec 30. listopadu roku 2021 zabil 4 své spolužáky na střední škole ve městě Oxford u Detroitu. Pojďme odvyprávět, co se tehdy stalo. No, bylo to úterý, bylo to po svátku díkůvzdání, čtvrtek předtím byl svátek díkůvzdání a potom byl takzvaný černý pátek, kdy bývají slavy v obchodech, a tehdy šel otec s tímto synem, šli do obchodu se zbraněmi, tam dostal, koupil mu otec zbraň 9mm ráži a musel to tedy koupit na sebe, nesměl říct, že to je pro syna, měl to být vánoční dárek. Další den s ním matka šla na střelnici, aby si to vyzkoušel. Byl to pro něj jakoby ten předvánoční dárek. No a on si tu zbraň vzal následující úterý do školy, o čemž ti rodiče údajně nevěděli. A tam o přestávce šel na záchod, tam ji vytáhl z batohu, no a na chodbě postřílel ty 4 spolužáky a 7 dalších lidí zranil. Ta role střelcových rodičů, ta teda byla u soudu, nebo soud to odůvodňoval tedy tak, že přesně matka vzala syna na střelnici, otec mu koupil zbraň, nebo tam byla nějaká jako ignorace nějakých jako vážnějších, varovnějších signálů jiných? Oni vlastně nesoudili za to, že mu pořídili tu zbraň, nebo že měli doma nezajištěnou zbraň, protože zákony státu Michigan neříkají, že by zbraně v domácnosti měly být nějak zabezpečené, nebo že by je nemohli dostat do rukou děti. To ani ne, ale že tam zkrátka bylo spousta zanedbání toho, že oni si nevšímali jeho zdravotního stavu. These convictions confirm repeated acts or lack of acts. Bylo tam mnoho signálů, které jim mohly dát na vědomí, že se s tím chlapcem něco děje. Začalo to vlastně už na jaře roku 2021, když ještě doznívala covidová pandemie. Celá ta rodina tím byla docela postižená, protože ten otec, který pracoval v telemarketingu, přišel o práci, potom byl řidičem u takové rozvážkové služby Sídlem. Matka ta pracovala v realitní kanceláři, ta práci tedy si udržela. A syn už na jaře měl velké psychické problémy, například s matkou si dopisoval přes textové zprávy, že se doma bojí, že se na něj valí nějaké obrovské koule, že tam někdo straší, že tam někdo chodí, aby přišla domů, a ona na to příliš nereagovala, a když potom spolu o tom doma mluvili, tak viděla, že je ve stresu, tak aby lépe spal, tak mu dala nějaký prášek, nějaký Xanax nebo něco takového. Takže tímhletím řešili ty svoje problémy. Potom nastaly i problémy finanční, protože se jim nedostávalo peněz na chod domácnosti, hádali se o tom. Někdy v létě se ten pár vlastně rozešel, dohodli se na tom, že budou žít odděleně, nicméně stále zůstávali v tom domě, kde bydleli. A i na ty prosby toho syna, který viděl, že se s ním něco děje, tak nereagovali. Speciálně ta matka tedy nereagovala, kterou žádal o to, aby ho vzala k nějakému specialistovi, k nějakému lékaři. Možná to bylo i tím, že ona sice byla pojištěná, měla z práce zdravotní pojištění, které se ale nevztahovalo na syna a na manžela.
A jít k nějakému specialistovi, vůbec jít k lékaři ve Spojených státech, to znamená docela velké finanční náklady, takže i to mohla být nějaká role v tomto případu, kdy tedy se snažila to řešit doma a vlastně vůbec s tím synem k lékaři nešla. Také v té době byla zamilovaná, měla mimomanželský poměr, tuším, že s hasičem v té obci, a spíše se věnovala jemu a svým oblíbeným koním, než tedy synovi. A toto všechno, všechny tyto nedostatky, tyto zanedbání, to vlastně vedlo k tomu, že tedy soud řekl, bylo tam mnoho možností, kdy mohli zabránit tomu, aby ten vývoj pokračoval, a nikdy vlastně nezakročili, nikdy neudělali nic, aby zkontrolovali jeho instagramové účty, na co se kouká, co sleduje na internetu, nezasáhli, nezajímali se o to, hlavně se zajímali o sebe a toho syna vlastně nechali na pospas, i když on se svěřoval třeba kamarádce nebo kamarádovi, psali si SMSky o tom, jak je mu špatně, jak u něj vítězí temná strana síly a takové věci. Dokonce byly tam i taková videa, kdy ten kluk v létě našel otcovi zbraně, které měl doma, pohrával si s nimi, natáčel to na video, to video poslal tomu kamarádovi. Takže toto všechno byly důkazní materiály o tom, co se dělo v té domácnosti, co se dělo v té rodině a jaká zanedbání v té snad ne ani výchově, ale vůbec péči od toho evidentně duševně nemocného chlapce byly. Ty jsi zmínil teď několik věcí, ke kterým bych dodal nějaké poznámky a doptal bych se na to. Ty jsi jednak mluvil o tom, že není nutné nějakým způsobem zabezpečovat ty zbraně ve státě Michigan. Na druhou stranu četl jsem, že heslo do gun safe, tedy do toho safe, kde se ukládají zbraně, měli doma 000. Tak to asi o bezpečnosti jako takové moc nemluví. Nevím, jestli ses taky o té informaci dočetl. Je pravda, že v té domácnosti, v tom domě měli také safe, bezpečnostní schránku na ty zbraně. Nicméně na tom safeu bylo standardní tovární nastavení 000, takže se dal normálně otevřít. Proto ten syn se ke dvěma zbraním, které už tedy James Crumbly měl doma, mohl dostat a mohl si je prohlížet. A potom tedy, protože asi věděli o tom jeho zájmu o zbraně, tak aby dostal nějaký dárek po svátku díku vzdání před Vánoci, tak mu koupili jeho vlastní zbraň, což není tak úplně nenormální. Tady se dětem kupují zbraně, tady dokonce v těch obchodech se zbraněmi je možné najít třeba takové malé růžové pušky, moje první puška, moje první zbraň, a to není žádná hračka, to opravdu střílí. Takže tady to není až tak úplně nenormální, že by se děti učili střílet, a to, že ta matka s ním potom šla druhý den hned tu pistoli vyzkoušet a on si potom v pokoji vyvěsil dva terče, ne kruhové terče, ale terče ve tvaru, řekněme, postavy nebo bysty, to znamená hlavy s poprsím, jak do nich nastřílel, tak to také o něčem svědčí. A ta matka dokonce dala na svůj Instagram fotografii té pistole s tím, že toto bude vánoční dárek, a dala tam i nějaký post o tom, jaké hezké chvíle prožili jako syn a matka na té střelnici. To, že syn psal matce, že má nějaké potíže a že matka se mu v tu chvíli moc nevěnovala, to padlo i u soudu, že snad mu měla na ty SMSky odepsat až po dvou dnech, protože v mezičase právě, ty už si to taky zmínil, byla se svými koňmi, fotila si selfiečka, jak jezdí na koni a tak dále. Ale mě by zajímal, Pavle, právě ten den, kdy na začátku si to říkal, rodiče navštívili školu na pozvání právě od školy, že se s jejich synem něco děje. Kvůli čemu tam byli vůbec pozvaní? Té úterní schůzce ve škole ještě předcházelo to, že v pondělí už vlastně učitel angličtiny ho přistihl, jak si pod lavicí na mobilu prohlíží nábojnice. A zavolali si ho do, řekněme, kanceláře výchovného poradce, tam to s ním rozebírali, řekli mu, jasně, zájem o zbraně je celkem v pořádku, ale musíš to jako provádět ve svém volném čase, doma, do školy to zkrátka nepatří. On to pochopil, ale i tak informovali rodiče a byla z toho nějaká hádka doma, protože mu vlastně matka říkala, ty jsi opravdu ve škole prohlížel nějaké nábojnice, prohlížel jsi zbraně, to snad nemyslíš vážně.
a řekl jsem aspoň o tom, ukázal jsem obrázek té zbraně, co jsme ti koupili. On řekl, že ne. Takhle si odpovídali po těch SMSkách a potom tedy doma asi dostal vyčiněno. A napsal si do svého deníku, on si psal deník, ve kterém také popisoval ty svoje pocity, tam vlastně popisuje, jak je mu špatně. A v tom deníku z pondělka je napsáno, zítra se bude střílet, zítra to udělám, mám vás oba rád. Potom v to úterý tedy bylo to, že zase při jedné hodině, tuším, že to byla angličtina a potom geometrie, už v té hodině angličtiny se díval na videa, záznamy nebo nějaké informace o střelbách ve školách. Potom při hodině geometrie učitel si všiml toho, že na pracovní sešit namaloval člověka se zbraní a přímo také zbraň a projektil a že tam jsou nápisy jako svět je mrtvý, všude je plno krve, ty myšlenky se nedají zastavit, pomozte mi. Mysleli si, že má myšlenky na sebevraždu, proto zavolali rodiče. Ta matka Jennifer psala svému manželovi, zavolej mi i hned, je to nutné, je to naléhavé, emergency. Takže se potom oba dva sešli ve škole, oni jim ukázali ty obrázky a řekli jim, bylo by dobré vzít syna k nějakému specialistovi, nejlépe dnes, protože tady máme obavy o to, že si ublíží nebo že někomu ublíží. Oni řekli, že nemohou ho vzít k doktorovi ten den, protože mají práci, ona se měla vrátit do realitní kanceláře, on rozvážel ty obědy a tak tedy odešli, protože řekli, nemůže jít domů sám, nemůže doma zůstat sám. I ta škola usoudila, že tedy bude lepší, když zůstane v tom kolektivu. To se stalo přibližně v 10:30 dopoledne, ta schůzka byla velice krátká, asi 15-minutová, takže příliš to nerozebírali. No a potom za 2 hodiny tedy nastalo to, že on vytáhl z toho batohu tu zbraň, o které vlastně nevěděla ta škola, že ji má, neprohledali jeho batoh, což mohla být chyba, a začal tedy střílet. Soudních stání bylo několik, protože jednak separátně tedy soudili matku, pak otce, pak tedy oba dohromady. Jak se ti rodiče u soudu hájili? Na čem byla postavená obhajoba? Oni se vlastně hájili, hájila se především matka, ten otec ve svůj prospěch nějak nesvědčil, hlavně také nevypovídali v případě toho druhého, tam nebyli svědky a matka se hájila tím, že zkrátka nevěděla o těch problémech. Že si nikdy nemyslela, že by její syn byl schopný někoho zabít. Že zabezpečení té zbraně měl na starosti hlavně tedy otec, že ona by nejdřív v tom procesu vypovídala, že by neudělala nic jinak, než udělala tehdy. Teď při tom posledním stání, když měla právo posledního slova, tak řekla, že to bylo špatně pochopené, že by samozřejmě jednala jinak. Nicméně to už byla pozdní obhajoba. Oba dva se omluvili těm rodinám obětí, nicméně prokurátor se pozastavil nad tím, že vlastně nebylo znát, že by měli nějaké výčitky z toho, co se stalo, že by nějak uznali, že udělali nějakou chybu. Takže ta obhajoba se snažila vysvětlit, hlavně tedy jejich obhájci, se snažili vysvětlit, že byli dobrými rodiči, že se snažili udělat všechno pro svého syna, nicméně ty důkazy o tom, že těch zanedbání tam byla celá řada, třeba to, že ten otec koupil tu zbraň a zároveň s ní se dodává i takový pásek nebo kroužek nebo řekněme řetízek, kterým se dá zabezpečit ta zbraň, který se provlékne přes tu bojovou komoru a prostor pro zásobník a tím se vlastně zamezí se tomu, aby se to dalo nabít, ta zbraň, tak ten tam byl nerozbalený, vůbec vlastně to nepoužil a to byla otázka 10 vteřin, to ukazovali prokurátoři, takže těch zanedbání tam bylo mnoho a ta jejich obhajoba byla velice chabá.
Masových střeleb ve Spojených státech se děje hodně. Hodně potom je i soudů s těmi střelci a žaloba často přichází i na rodiče těch střelců, ale teď skutečně se bavíme o bezprecedentním případu, kdy byli odsouzeni ti rodiče. Myslíš, že to může, to rozhodnutí v Michiganu, nějakým způsobem být precedentem do budoucna i pro další ty soudní stání s jinými střelci, respektive s jejich rodiči? No, oni ty žaloby na rodiče přicházejí, ale jsou to většinou civilně právní žaloby o odškodné a tak dále, ale nejsou to vlastně trestní, že by oni byli trestně odpovědní. A toto je opravdu evenement, který se nikdy neobjevil. Nicméně je to rozhodnutí v jednom státě. Není to rozhodnutí federálního soudu, takže vlastně se nemůže stát v celých Spojených státech precedentem a Michiganu to bylo umožněné tím, že tam je speciální zákon o tom, že rodiče jsou zodpovědní za to, že jejich děti nebudou působit nějaké příkoří jiným dětem. Takže o to se to vlastně opíralo. V některých státech amerických to je, ale zdaleka ne ve všech. Nejsou tam takové podobné zákony. Takže teď to zcela určitě vyvolá nějaké občanskoprávní žaloby vůči těm rodičům příbuzným těch nezletilých střelců, ale asi to nemůže mít paralelu ve všech dalších státech, že by tam také ti státní zástupci, prokurátoři žalovali ty rodiče z nějaké trestní odpovědnosti. To se pravděpodobně nějak široce nestane, nicméně je to alarmující příklad pro ostatní a možná v těch státech, kde tedy mají podobné zákony jako v Michiganu, tak tam se odhodlají tedy prokurátoři k tomu, že budou žalovat třeba právě i ty rodiče v nějakých, řekněme, budoucích kauzách, které, bohužel to asi víme všichni, tady nastanou, protože ty hromadné střelby a to, že se jich dopouštějí třeba i právě studenti ve školách, to tady je celkem běžné. Velmi zajímavý případ, poučení jednoznačné, všímat si pocitu blízkých, komunikovat s nimi, nabídnout jim pomoc, když ji potřebují. Pavle, moc díky, že jsme to mohli odvyprávět spolu. Já také děkuji. Naslyšenou. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, zpravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Pavlem Novákem, naším zpravodajem ve Spojených státech. Probrali jsme spolu bezprecedentní případ, kdy v americkém Michiganu odsoudili rodiče mladíka, který zastřelil 4 své spolužáky. Naslyšenou zítra.